Ahoj, jmenuji se Lana a chtěla bych vás přivítat u dalšího dílu podcastu Archivní případy. Dnes se budeme zabývat jedním případem z Maďarska. Případ je sice poměrně krátký, ale i tak podle mě zajímavý. Podíváme se totiž na sérii podivných sebevražd, které se děly v maďarském městě Tisa. V roce 1886 se v maďarské vesnici Átokáza, v překladu doslova prokletý dům, a v dnešní době přejmenována na Ášortalom, narodila dívka jménem Viktoria Fédy. Pocházela z chudé rodiny, kde nechyběly jenom peníze, ale i milující rodiče. Její otec byl alkoholik a byla jim několikrát zneužita. O matce se nic neví, stejně tak, jako se toho neví moc o životě Viktorie. Zdálo se, že ve 13 letech se na Viktorii usmálo štěstí a byla schopná od svého otce utéct. Byla totiž poslána na farmu k jejich bohatému sousedovi jménem Pál Rieger. Ale ani tady zneužívání bohužel neunikla. Jeden den, když měla dojít krávy, se zapárila dýmku na oslavu nového začátku. Dýmka jí dodala sebevědomí a cítila se víc mužsky a odhodlaně. V jeden moment se ale u ní objevil Rieger. Viktoria vycítila, že se stane něco hrozného, a tak se vrátila zpět ke své práci, doufajíc, že to souseda odradí. Bohužel ho to neodradilo a Viktorii znásilnil. Tohle se opakovalo snad každý den. Viktoria se cítila naprosto bezradně. Vyhlídky na nový a lepší život a pocit bezpečí byly najednou pryč. Viktoria přestala mluvit a většinu času trávila s dýmkou, která jí nějakým způsobem uklidňovala. Aby toho ale nebylo málo, na podzim Viktorie zjišťuje, že je těhotná. Soused si ji tedy vzal za ženu a ve Viktorii zase svitl kousek naděje, že by se její život přece jen mohl o něco zlepšit. Dcery jejího manžela se k ní ale chovali jako ke kusu hadru a jednali s ní spíš jako s otrokem. Další rána v životě Viktorie nastala, když krátce po porodu její dítě zemřelo. V této době byla ale úmrtnost novorozenců poměrně vysoká, Viktoria otěhotněla ještě čtyřikrát a až páté dítě přežilo. Viktoria měla svého manžela a jeho násilnické povahy a taky šikany od jeho dcer dost. Po dvou letech vzala své dítě a v noci utekla pryč. Při útěku z domu narazila na obchodníka, který zrovna z povozu prodával oblečení. Viktoria si koupila pánské oblečení a pár bot trpěla totiž onemocněním štítné žlázy kvůli kterému se jí změnil hlas na hlubší a také se jí měnila postava a v tuto dobu se jí vnuknul takový nápad Viktoria si při útěku na chvíli odpočinula v opuštěné chatrči aby nakrmila své dítě a sama si zapálila dýmku poté se převlékla do koupeného oblečení a ostříhala si vlasy najednou se cítila sebevědoměji a ne tak zranitelně Rozhodla se, že se bude převlékat za muže a začala si říkat Péter. V průběhu příběhu tedy budeme říkat Viktorii Péter. Péter se po nakrmení dítěte zvedl a pokračoval v cestě, dokud neuviděl hospodu, kam nakonec vstoupil, aby se také trochu občerstvil. V hospodě si Péter objednal sklenici piva a vyžádal si poměrně dost pozornosti v podobě zvědavých pohledů ostatních návštěvníků hospody. Místní lidé totiž byli zvyklí vidět spíše vdovy se svými dětmi. Po rozhovoru s hospodským se Péter zeptal, jestli se nikde nedá najít práce. A zdá se, že měl štěstí. Byl totiž odkázán na farmu na severu města Seget. Jednalo se o konskou farmu, kde se dary vydělat poměrně slušné peníze, pokud byl člověk opravdu šikovný. Péter neváhal a ještě ten večer se na farmu vydal. Na farmu Péter se svým dítětem dorazil strhaný a unavený. Farmáři se muže snažíc se přežít se svým dítětem z a nechal ho u něj přespat s tím, že Péter ráno začne pracovat. Výhoda této práce bylo také to, že Péter mohl během dne v klidu pracovat, zatímco se manželka farmáře postarala o jeho dítě. Péter byl velmi dobrým pracovníkem, který se nebál žádné práce. Mezi ostatními pracovníky byl ale viděn jako podivín. Péter totiž spal v oblečení a nikdy se nechodil koupat do nedalekého rybníka společně s ostatními muži. Místo toho každou druhou neděli, kdy měli pracovníci volno, šel do města se svým dítětem, odkud přišli oba dva vykoupaní a v čistém oblečení. Péter si počas se zvykl chodit po práci do hospody, aby si užil trochu klidu. Většinou seděl u stolu v rohu, který měl vždy zarezervovaný. Péter chtěl sedět sám, jenom ve společnosti piva a dýmky. Hospodský nového stálého zákazníka měl docela v obrybě. Jakmile se totiž schylovalo v hospodě k bitkám mezi opirými muži, Péter neváhal a do těchto bytek se vložil. S muži si poradil a následně je z hospody vyhodil. Menší problémy nastaly, když si ostatní muži v hospodě všimli, že Péter nemá moc rád v společnost mužů, zatímco společnost žen upití piva mu až tak nevadila. Začalo se vykládat, že Péter si s ženami zahrává, a i když ho někteří muži neměli moc rádi, nikdy se nepustili do žádného konfliktu, protože věděli, že by u Pétera stejně neuspěli. Ve stejné době v okolí města Tysa byly zaznamenány podivné, a taky podezřel vysoké počty sebevražd mužů, a to v podobě oběšení. Sebevraždy se děly téměř jedna za druhou a místní policie nikdy takové vysoké počty sebevražd nezažila. Vdovy policii řekly, že už takhle své zesnulé muže ve stodole našly. Po proskoumání těl se nenašly žádné stopy po útoku nebo známky boje, a tak byla většina těchto úmrtí označena jako sebevražda. Někteří muži, kteří se báli, že pro své ženy už nejsou dost dobří, od svých rodin raději odešly. Navíc všichni muži, kteří údajně spáchali sebevraždu, měli jedno společné a to, že byli násilníci a ke svým ženám nebyli úplně přívětiví. Netrvalo dlouho a po městě začaly kolovat další pomluvy o tom, že všechny vdovy od těchto mužů, kteří měli spáchat sebevraždu, byly viděny v přítomnosti Pétera. Možná by se dalo předpokládat, že truchlící ženy vyhledávaly společnost jiných mužů, ale takhle to úplně nebylo. Jakmile totiž byl manžel některé z žen mrtvý, Péter se odtáhl a našel si zase jinou vdanou ženu. Někteří lidé si dokonce začali myslet, že Péter má ve vraždách prsty, aby si tyto ženy mohl vzít. Tyto informace se brzy dostaly k muži jménem Večerněž, který vše vzal do svých rukou. Večerně šel na policii, kde jim oznámil, že žena farmáře jménem Berček se mu svěřila, že zaplatila Péterovi, aby se jejího manžela zbavil. Mělo to být tak, že žena farmáře svého muže zavedla do Stodory, kde se schovala ve tmě. Poté se Péter vyřítil ze tmy, ze zadu farmáři zakryl hlavu hadrou a poté ho omráčil. Poté mu dal oprátku okolo krku a pověsil ho na trám ve Stodole, aby to vypadalo jako sebevražda. Policie z této výpovědi byla v šoku a Večerněšovi moc nevěřili a chtěli vědět, proč by chtěl vdovu z něčeho takového obvinit. Večerněš ale policii vysvětlil, že s vdovou měl milostný poměr a to po smrti jejího manžela. Vdova se měla údajně sejít s Péterem, protože ji už Večerněš nebavil a chtěla se ho zbavit stejně jako svého muže. Navíc večerněž měl podezření, že mezi vdovou a Péterem je milenecký poměr a nedělá to jenom pro peníze. Policie od tohoto momentu jednala poměrně rychle. Pétera našli na farmě, kde pracoval, a bez váhání ho vzali do vazby. Zmíněnou vdovu a jejího syna také policie zatkla a vzala je do vazby, ale ti vinu odmítli. Aby se obě strany přiznaly, policie zkusila takový starý trik tedy že Péterovi i vdově řekli, že se druhá strana přiznala a poté je dali do stejné místnosti. Dá se říct, že zlom v tomto případu přišel při zmínění se vraždy muže jménem Antaldobák, kterého Péter zavraždil v roce 1922. Péter se k těmto vraždám poté přiznal. Když byl Péter ve vazbě, jeho spoluvězně si stěžovali na silný zápach, Péter se totiž odmítal koupat a na základě toho byl přivolán lékař, který nařídil prohlídku Pétera. Při této prohlídce se provadilo jeho tajemství. Všichni byli v naprostém šoku. Už nebylo co skrývat a tak Péter řekl, že ve skutečnosti se jmenuje Viktoria Fédy a že se ve třinácti letech dostala na farmu jejich souseda jménem Pál Ríger. Na základě viktorijné výpovědi byl zavolán Rieger, aby tuhle informaci potvrdil. Rieger tohle samozřejmě potvrdil a řekl policii, že si vzal krásnou mladou ženu a nemohl uvěřit tomu, že se 22 let skrývala jako muž, když v novinách viděl Viktoriinu fotku. Rieger se rozhodl, že Viktorii navštíví ve vězení Seget, aby potvrdil její identitu. Rieger byl ale ještě ve větším šoku a říkal, že není žádná šance, že tato žena je jeho krásná Viktoria. Viktoria byla rozčílená a naprosto bez sebe a začala na svého muže a hlavně násilníka křičet, že za tohle všechno může on a že byla hloupá, že mu neudělala to, co ostatní mužům. Viktoria Fédy byla obviněná ze dvou vražd, ale pojí se s ní bezmála 18 vražd a pravděpodobně ještě víc, Šest vražd je spojených přímo s Viktorií a u dalších dvanácti sice vina nebyla prokázána, ale věří se, že i ty má Viktoria na svědomí. V roce 1933 byla odsouzená k trestu smrti. Viktoria ale nebyla jediná, kdo byl v tomto případu odsouzen. Dvě vdovy byly odsouzeny na doživotí, večerněž dostal 15 let tvrdé práce a syn jedné z vdov dostal dva roky vězení za nenahlášení vraždy. Viktoria Fédy sice byla odsouzena k trestu smrti, ale nakonec byl tento trest odložen. 10. října 1940 Viktoria Fédy umřela ve vězení. Příčina smrti byla nemoc. U některých z vás možná nastala otázka, proč se Viktoria převlékla za muže. Jestli to byla záležitost toho, že se cítila být někým jiným, nebo se snažila ochránit sebe i své dítě před ostatními muži, když vezmeme v potaz to, co Viktoria měla za sebou? Na tuhle otázku asi nikdo nedokážeme odpovědět, kromě Viktorie. Tohle je pro dnešní díl všechno. Pokud posloucháte někde jinde než na YouTube, tak jako vždy na mém Instagramu najdete doprovodné fotky k tomuto případu. Také si ráda přečtu vaše názory na tento případ, Ať už to bude na YouTube v komentářích, nebo třeba ve zprávách na Instagramu, nebo třeba v QA políčku na Spotify, které můžete najít pod tímto dílem. Děkuji vám za poslech dnešního případu, a třeba se uslyšíme i u toho dalšího.